Já bych se vás jako toho organizátora zeptala, vlastně, co bylo cílem té konference, jestli jste spokojení s těmi kluby. Cílem České konference 4. ročníku bylo předložením už konkrétnějších návrhů, opravdu návrhů, říkám návrhů záměrně, jakou možnou cestou bychom mohli společnými silami jít dál a pokusit se opravit to polámané kolečko, jak se slyšel v té písničce, které se nám tady v české zemi polámalo, takže je potřeba ho spravit. Takže to jsou návrhy, které zde byly předneseny, tak si myslím, že je to možná cesta. Myslíme si, že je to možná cesta a vzájemně vlastně s občanským sněmem bychom to chtěli dále prezentovat veřejnosti a vybídnout je k podpoře, ke sdílení těchto myšlenek a k té společné opravě. A pochopila se, nebo se ještě ptala se tou druhou otázkou, jestli jsme spokojení, jak se konference povedla. V tuto chvíli jsem plný dojmů, plný prožitků. Řekl bych jednoznačně teď ano, ale vím, že samozřejmě člověk, až si to všechno nechá rozložit trošku v hlavě, tak potom zaujme postoj, kdy vidí, že třeba mohli jsme něco dělat lépe, něco bych chtěl pozměnit a tak dále. Ale v tuto chvíli jsem dojat tou krásnou atmosférou, kterou jsem měl možnost prožít s námi, že jsem si uvědomil, jak opravdu v čem každý z nás, kdo tady žije v této zemi, že jde ještě něco víc, že jde o něco víc, než jenom to, že jdeme domů a žijeme tady a stěžujeme si, jak to nefunguje. A tady jsme měli možnost prožít, že to cítíme společně a že snad to lidé fakt nevzdali, že to opravíme, že to kolečko hezky opravíme. A pochopila jsem to dobře, že tedy dneškem se ustavil ten občanský sněm? Občanský sněm už byl ustanovený. Dneškem byl jenom prezentován pilíře občanského sněmu, poprvé v české zemi. A na ty pilíře bych se asi zeptala pana Hlahuzera, jaké jsou tedy? No tak jsou to 3 pilíře přechodu té občanské společnosti, čili je to pilíř kultury, pilíř hospodářství a pilíř všeobecné správy. A můžete je trochu rozšířit, o co vlastně jde? No tak v podstatě dá se to přečíst, bude to na našich webových stránkách občanského sněmu, já si je z paměti nepamatuji, ale samozřejmě mají to být taková jakási pravidla, návod na to, jak bychom se mohli chovat, jak bychom ke všem vznikajícím předpisům, řekněme už ústavou počínají a tak dále, abychom pohlíželi přes prismata tady těchto 3 pilířů, porovnávali to, abychom vybudovali to, co si myslíme, že bychom vybudovat mohli. A můžete ještě, tady padalo spousta takových slov jako slušnost, naděje, já nevím, moudrost a další. Můžete říct vlastně, k čemu ty pilíře, jestli mají jakoby sloužit k tomu, aby se to nějak shodlo, aby se zlepšil stav společnosti, vy jste mluvili i o změně systému. Ano, to byl jakoby hlavní důvod, proč to všechno vzniklo, čili ta práce, která vyvrcholila na této 4. české konferenci, trvala téměř 2 roky a možná i déle, protože já jsem do toho před 2 lety vstoupil a přátelé z TSO a z Resportní společnosti už na těchto věcech dělali. Nicméně bylo to právě pokus předvést společnosti, že to lze dělat jinak, nenásilnou cestou, nabídnout možnost, jak ten systém změnit a víceméně odezva od obyvatel nám řekne, jestli jsme zvolili správný postup. A jak se člověk tady může zapojit do toho občanského sněmu? I to je, řekněme, poměrně složitá záležitost, kterou zde předváděl kolega Mikš na té prezentaci. Tuto prezentaci jsme se právě teď dohodli, že pokud možná ještě dnes vystavíme na našich webových stránkách, aby si to každý mohl proklikat. A pokud bude mít zájem, pokud se vnitřně stotožní s těmito cíli, tak se může zapojit podle toho, jak bude chtít a cítit. Já bych se ještě zeptala, v podstatě budete mít někde nějaké centrum, nebo to bude jakoby jenom virtuální věc? A v tuto chvíli to samozřejmě budeme řešit přes internet. Věřím, že to rychle, snadné, nejhlednější způsob, ale už s přáteli zvažujeme, že bychom udělali centrum v Praze
kde se nám nabídly, nebo jsou možnosti nějakých prostor, abychom mohli všechny zájemce přivítat v těchto prostorách a zároveň vlastně mohli osobně, přímo opravdu osobně z očí do očí si odpovědět na otázky a lidi přímo zapojovat nebo nabízet ty možnosti spolupráce, včetně těch kruhů, které se otvírají v občanském sněmu, ale zároveň také včetně spolupráce na dalších projektech České konference, protože těch projektů samozřejmě máme několik a tento projekt občanského sněmu, který je jeden z největších v tuto dobu, bude vlastně součástí i těch malých projektů, které budou následovat. Takže mohou se posluchači těšit na to, že budou centra, bude centrum v Praze a pak bychom chtěli regionální centra. Regionální centra, takže v tuto chvíli, pokud už někdo by měl zájem takové centrum otevřít, může se na nás obrátit a my se s tím rádi sejdeme a pomůžeme toto regionální centrum založit. A společnými silami potom tyto myšlenky, jak myšlenky České konference, tak pilíře občanského sněmu pomaličku dostávat společnosti a na tom budovat úplně nový systém nový systém pro obrodu, pro nápravu, pro to polámané kolečko, které se tady zlomilo. A ještě se zeptám, kolik máte teď členů vlastně? No, tak teď jste mi teda zaskočila, protože... Zhruba. Ten nejúžší kruh České konference se skládá ze 4-5 lidí a pak ten další, ten mější kruh, tam už potom je to větší spolupráce, kteří nám pomáhají na samotné organizaci a další věci, které se týkají přímo České konference, když ji organizujeme. Ale těch příznivců České konference, těch jsou stovky, asi možná bych se to mohl říct, že už to jsou i do tisíců, jenom, že v tuto chvíli tady třeba nebyli vidět, ale je jich dost. Nepočítáme to, zatím to nehrajeme na počty, protože nám jde spíš o tu kvalitu, jelikož ty názorové pohledy lidí se mění ze dne na den. Chvilku jsou příznivci a za 2 dny už se jim to zase nelíbí, takže sázíme spíš na tu kvalitu, takže nezbíráme počty, nezbíráme hlasy. Chceme opravdu, aby ten zájem byl hluboký, aby ti lidé potom v tom přesvědčení svém a hlavně i v té schopnosti upozadit tu svoji já, to vím nejlépe, mohli s námi a se všemi dalšími lidmi spolupracovat v harmonii. A máte nějaké ambice třeba vstoupit do politiky nebo nějakých vyšších sfér? Tuto otázku dostáváme velmi často, už po několik let, jak naši přátelé na Moravě z občanského sněmu, tak ji dostáváme od prvního ročníku České konference také. Nejsou to naše ambice v tuto chvíli, určitě ne. Jestli v budoucnosti se něco vyvine nějakým způsobem, nedokážeme vůbec tuto chvíli tuto otázku odpovědět. Ale v těchto dnech, v těchto měsících, letech nechceme vstupovat do politického dění, protože tam jsou stanovená pravidla, za kterých se nedá prosazovat něco, co by mělo úspěch. To znamená, že my sázíme na to, že je nejdříve potřeba změnit pravidla hry. Jakmile se změní pravidla hry, potom samozřejmě ten určitý to soupeření nebo to nabízení těch různých řešení může být spravedlivé. Pak samozřejmě sami posluchači, občané této země můžou opravdu poctivě rozhodnout, co by chtěli, aby v této zemi bylo tím hlavním, nebo co by mělo vést tuto zemi k těm lepším časům, které jsou před námi. Doufejme, že jsou před námi. Vy chcete spíš oprášit jakoby ty hodnoty, ano, jako je morálka a podobně. Ano. Často při těch setkáváních s různými osobnostmi naší země, můžu zmínit třeba pana Zdeňka Málera, který je jedním ze zakladatelů České konference a zároveň nás neustále inspiruje, tak často o těchto věcech mluvíme a on sám se zmiňuje o věcech, jako že jsou nepsané zákonitosti, které by měly platit. A to je právě ta slušnost, to je určitá morálka, určitá vnitřní zábrana, že neuděláte nic zlého někomu, protože mu nechcete ublížit a zároveň se v tom odráží i to, nedělej druhým to, co nechceš, aby někdo dělal tobě. A toto stále více se vyplouvá na povrch, že je to nutné. Ve všech oborech je to nutné, aby to bylo na pracovištích, v rodinách, ve vztazích mezi přáteli. A pokud se toto podaří, tak jsme přesvědčeni, že bychom mohli opravdu tu novou společnost vybudovat. Ono, když se podíváme na ty naše historické souvislosti, ať už to byl Karel IV., Jan Hus, Petr Chelčický, ale i Národní obrození a i do nedávno minulých Václava Havla můžeme připomenout. Tam všude byly velké odkazy na tyto hodnoty.
ale nepodařilo se samozřejmě dostat do společnosti takovým způsobem, aby mohli plnohodnotně fungovat. Česká konference i občanský sněm si toto všechno uvědomuje a my bychom právě chtěli v návaznosti na to, co zde bylo předneseno a to, co zde bylo předloženo, tyto hodnoty vrátit do společnosti. Nebude to jednoduchý, ale věříme, že dílčími kroky a pomocí všech lidí, kteří to dnes dali, se nám to podaří. A ještě pana Hausera bych se zeptala, zmiňovali jste tady osobnost pana Jana Amose Komenského a proč právě jeho? No tak já si myslím, že to je skoro zbytečné toto komentovat, protože každý víme, že tento velikán, světový velikán, který teda zanechal obrovské dílo s širokým záběrem, tak může být vzorem po staletí, jak pro nás, tak po staletí ještě dál a je to nevyčerpatelný zdroj moudrosti. Vezmete-li si jakoukoliv tu knihu a začtete se, tak zjistíte, že opravdu ty jeho myšlenky, které jsou nadčasové, to nemělo nic společného pouze s dobou, kdy on žil, ale týká se to nás bezprostředně teď a bude se nás to týkat za 100 let, za 200 let pořád, takže myslím si, že tento zdroj nikdy nevyčerpáme. Tam jste zmiňovali hlavně to dílo Náprava věcí lidských. Samozřejmě je toho hodně, tedy těchto děl, ze kterých lze tedy čerpat, ale to není pouze to jediné, samozřejmě jich mnohem víc. Ale mohl by to být takový podtitul i té konference. Vše náprava. Vše náprava věcí lidských. Ještě se zeptám, jak tady jakou máte funkci? Já tady funkci, já jsem byl rád, že jsme mohli tady prezentovat to, co jsme prezentovali 10. března v té Olomouci při založení občanského sněmu, kdy tedy byl přečten ten dekret Kutnohorský 2012, takže s přáteli z České konference jsme tedy dali se dohromady a vytvořili jsme tedy ten tým těch 7 lidí, kteří pracovali na těch pilířích. Jinak já v podstatě zastupuji právě ten občanský sněm dohromady s Petrem Hradilem a s Liborem Mikšem. Takže můžu říct zástupce občanského sněmu. Dá se říct tak. A ještě bych se zeptala, jsem zapomněla na ten dekret Kutnohorský, tak vlastně tady máme 3 pilíře občanského sněmu a ten dekret Kutnohorský ještě k tomu, tak co to je? Ten dekret Kutnohorský byl takovým mírným přemostěním nebo předmostím tady těchto pilířů. Byl východiskem právě k tvorbě těch pilířů, to znamená trošičku dá se říct, že v návaznosti na tu minulost, na ten dekret Kutnohorský z těch dob minulých navázal, rozšířil, řekněme, ten záběr, popsal tu současnou situaci a dá se říct, tak trošku bylo to napasováno na tu dnešní situaci, abychom vysvětlili lidem, proč nechceme ten obecně používaný postup demise vlády, odstupte všichni, ale spíš ten postup tvořivý. To znamená vybídnout lidi k tomu, aby spolutvořili dohromady, abychom vytvořili něco, co má smysl. Aby začal každý sám u sebe. Tak, je to samozřejmě první předpoklad a musí v sobě najít tu chuť pracovat na tom společném. Tak jo, děkuju. Už vás nechám najíst.